Ahoj, já jsem Xero a toto je T95 E6. Nová, úplně nová desítka, která se ve hře objevila, je to sběratelský stroj a dá se získat z kola štěstí ve vánočním eventu. Tento stroj bych ve zkratce označil jako za takového amerického chieftaina, Uh, docela bych to, dá se říct, nazval asi jako kombinaci nebo skřížení E5 a Chieftaina. Uh, a to proto, že stroj disponuje krásnými 10 stupní deprese, což je právě atribut Chieftaina, uh, reloadem jako má E5, pohyblivostí jako má E5, a kopulí jako měla E5, s tím, že ta věž je taky hodně podobná E5. Takže je to prostě takovej americký číštej, dá se říct. Dá se teda získat pouze z, z toho kola štěstí, které, který získáte, nebo kde ten spin na to otočení toho kola štěstí získáte, Přistit uh, cukrátka. Předpokládám, že jste četli, jak ten event funguje, takže to tu nebudu dále uh, vysvětlovat. Tak, co o tomto stroji? Uh, stroj disponuje 120mm dělem uh, T123E6 a uh, je to docela zajímavý dělíčko. 7,03 run v minutě, to znamená reload, myslím 84, já, jsem, já si ho přesně teďka nepamatuju, ani jsem to nepočítal, myslím si, že to bylo 84, když tak se potom v replayích a v bitvách na živo podíváme přesně. Velmi krásnou penetraci, 258 na základních APčkách a 340 na hýtech, to je opravdu krásná hodnota, 60 na Hčkách. Alfa je klasických 400 na APčku, 340 na hýtu, a pak velmi, velmi pěkných 515 na héčku. Co se týče chování tohoto děla, tak je velmi dobré, přesnost je 0,330 metrů na 100 metrů, to znamená, že dělo je schopné trefovat, je, tref, schopné trefovat weak spoty a taky docela rychle zaměřuje, 3,4 sekundy aim time je docela slušný. Co se týče pancíře, tak tady je to takový, že nominálně to moc nevypadá, ale ten stroj dokáže pěkně, ze předu na korbě máme 114 mm, z boku 76 mm a ze zadu 19, což je extrémně málo. A co se týče věže, tak tady máme 152 mm zepředu předu, 120 na boku, ať mi vypadla ta 51 zezadu. Um, vidíte, že ačkoliv ty nominální hodnoty nejsou zas až tak velký, tak tento stroj operuje převážně s naúhlováním. Vidíte, pod jakým šíleným úhlem je ten vrchní plát. A když stojíte proti tomu stroji, tak ten vrchní plát se přibližuje někam kolem 280 mm, což na desátém týru není zas až tolik, ale tady se předpokládá, že když máte 10 stupňů deprese, takže budete využívat hull down a uh, bude vám vidět pouze tato kopule. Tato kopule vidíte, že je docela <laughs> zajímavě tvarovaná. Tadyhle ten, ten čtvereček, tady je plácnutej nějaký kus pancíře s tím, že to cinká 300 mm hýty. To znamená, že tady je nějakých 300 mm plus. Z té druhé strany tady jsou zase velký úhly, takže chcete-li střílet do té kopulky, tak musíte buď sem takhle dolů, nebo přímo do toho kulometu. Ale ten weak není zase až tak veliký, jak jsem si myslel, nicméně jde to probít. Jde to probít a není to zase až takovej problém to probít, pokud nemáte úplně volšový ruce a jste schopný zamířit. Ta věž, tady je to úplně stejná pohádka, jsou tu velikánský úhly a jediné místo, kam to jde spolehlivě probít, no, spolehlivě. Musíte mít taky velkou penetraci, převážně se bavíme o nějakých těch 34 zítkových hítech nebo případně desítkový TD, tak přímo takhle na mantlet vedle takhle děla Takže je rozhodně tam. Vana, vana je slabá, vana nemá moc velký úhel a pancíře tam příliš mnoho nenajdete. A tím u tohohle stroje končíme, co se týče pancíře. Protože boky jsou natolik slabí, že jde ten stroj párat trošku silnějšími hečky. No a o tom zadku se ani nebudeme bavit. 50 mm vzadu na věži a 19 mm tady vzadu. A vidíte, jak je ten, jak je ten motor ze zadu velikánský. Takže sem vás hečkama rozpáře úplně všechno, co potkáte. Všechny devítky, všechny desítky. Takže na co si musíte dávat pozor je ukazovat převážně předek. Neskoušet se úhlovat, protože tu to u tohoto stroje v žádném případě nefunguje. Co se týče pohyblivosti, ten stroj si docela drandí, má 42 maximálku, což je pěkný, a co je jako opravdu, opravdu nádherný, takže má přes 20 koní na tunu. Je to hevina, jinak jenom pro informace informaci na PC vodku je to to metko, takže možná proto ta pohyblivost má přes 20 koní na tunu, to znamená, že stroj rychle akceleruje, do kopce nestrácí zase až tak rychlost, ani v zatáčkách nestrácí zase až tak rychlost a celkově je docela obratný. Tím nechci říct, že je rychlej, ale je, do, je docela obratný. Co se týče otáčení, tak 38,5 stupně otáčení korby a 34 stu, uh, 43 stupně otáčení věže. Takže uh, docela se otáčíte, nicméně když na vás naletí třeba bat nebo něco takového, tak budete mít problém, aby vás, uh, aby vás neutočil, protože přece jen zase až takový rychlik nejste. Uh, stroj disponuje uh, 2000 HP, což je na desítkou hevinu asi takovej možná trochu podprůměr, ale je to takový, je to tak jak to je. A uh, co týče dohledu, tak stroj disponuje v základu docela nepříjemnými 250 metry, což je docela dost málo. Co týče vybavení, tak uh, jsem zvolil uh, nabiják, abych rychleji nabíjel. Vylepšené moduly, protože tento stroj, co jsem si všiml, co jsem s ním hrál, tak dostává extrémně hodně munici do této části. Jak máte v podstatě mantlet z boku, tak přímo pod tím tady je někde amorek, tady i z druhé strany, a se budete velmi často dostávat munici. Takže proto jsem se rozhodl nevolit obraný systém, ale spíš ty vylepšené moduly, aby moje bedna s municí měla o 10% víc HP a byl jsem méně často amorekován. Dále optika, abych dál viděl, to je samozřejmý. Ak akcelerátor motoru, aby můj motor byl výkonnější a já se trošku rychle pohyboval a otáčel. Dále jsem zvolil posílený pancíř, to proto, abych zlepšil pancíř té věže a té, kop a té kopulky. Vylepšení HP, vám dají 120 HPček navíc, HP navíc, takže váš HP půl bude 2120. Nicméně, já jsem asi zastánce toho pancíře v tomto případě. Dále tady mám oba sloty na chování děla, abych co nejkratší dobu zaměřoval nástroje, abych rychleji opravoval a pak systém doručení doplňků, aby se mi rychleji obnovovaly spotřebáky. Protože ty prvotřídní doplňky, když budete mít o 4 sekundy delší adrenalin a nabíjíte zhruba 8,5 sekundy, nedá to, ne, nedávám to úplně velkou výhodu. To je sem pro systém doručení doplňků. Co se týče zásob, tak tady jsem zvolil, myslím, asi docela jasnou a asi docela i funkční trojkombinaci velkého paliva, ochranní sady a plechovky koli. Asi bych to takhle nechal, samozřejmě velká plechovka koli a velký palivo, aby stroj byl pohyblivější a byl celkově výkonnější a ochranou sadu právě převážně kvůli tomu, že dostáváte munici. Spotřební doplňky, to je klasická trojkombinace, dvoje opravy a adrenalin. A co se týče munice, story má 36 kousků, což není úplně hodně, myslím si, že to je stejně jako E5, ale opět nechci mystifikovat. A, a most jsem zvolil 21.5, podle mě to je takhle úplně v pohodě. Co se týče kamufláží, stroj nemá žádnou legendárku, takže jsem jsem zvolil prostě normální, klasický americký národnostní kamufláže, protože to vypadá docela pěkně. Tak, jak s tím ostrem hrát? No samozřejmě využil haldown a těch 10 stupňů deprese, což je hlavní výhoda tohoto stroje. Když budete hrát na věž, tak to bude schopný udělit docela velkou paseku, v podobném případě jako u té 22, pokud jste na tento stroj neviděli ještě recenzi a komentovaný replay, tak se podívejte hned po tomto videu na, na předchozí dvě videa, kde jsem právě prezentoval tento stroj, a bude to samý platit jako u T22, že byla recenze a pak ace'ovej replay s demonstrací gameplaye, tak tady to bude stejný. Bude recenze a hned, a hned na to vyjde komentovaný replay, kde jsem si nafarmil velmi pěkný čísla, právě díky té depresi a hitum a té slušné věži. Takže vy nejste úplně, vy nejste úplně plečkoidní. To znamená, že Není úplně od věci využívat pohyblivost, dávat pozor na ty boky, nedej bože na zadek, protože to je prostě autopenetrace. Nebát se stříle hity, protože těch 30-40 je velmi příjemných kdyby vám, vám těch 258 základních nestačilo. Kdyby vám ani tohle nestačilo, můžete zvolit kalibrovky, ale to je podle mě ten stroj pak nabíjí zbytečně moc dlouho. Takže na down. Když budete v hold downu, radím mrtvá si se dopředu a dozadu, abyste... Nepříteli trošku stížili zaměření tohle spotu a používat tu depresi. E, nic víc bych k tomu nějak asi neměl, s tímto strojem mám 5 bitev, 100 win Rate 4200 damage. Tenhle stroj mě zatím neskutečně sednul a mám s tím fakt nějaký pěkný bitvy. E, nebudu to asi dále protahovat, e, mám tady nepletu -li se, mám tady nepletulise e, dva replay, který vám chci ukázat, tenhle a tenhle tenhle ten replay z té kastýly uvidíte posléze v, samostatném videu. Takže se na to můžeme asi podívat. Tato bitva na Himmelsdorfu nebude nějak damageové extrémní, nicméně vám budu chtít prezentovat, jak tento stroj je schopný cinkat. Minimálně do té doby, dokud se lidi nenaučí nebo naučí, kam tento stroj střílet. Tak pět desítek na každé straně. Já jsem tady, myslím, nějakou chvilku avkoval, protože jsem si něco nastavoval uh, ve hře, nějaký nastavení, takže to můžeme asi trošku posunout. Jo. Krásný 40 <laughs> vteřin jsem tu avkoval. Uh, a náš tým se tedy rozjel na koleje směrem k Ačku. No a nepřítel kepuje Cčko. A tady právě uvidíte, Uh, to docela fajn chování děla. Uh, ten kruh není nějak extrémně velký a hlavně, co mi přijde jako velká výhoda, jak tohleto, jo, kombinace 10 stupňů deprese, uh, takový střední vzdálenosti a haldaunu tak uh, není pro nepřátel úplně jednoduchý vás trefit a poškodit, hlavně vám trefit ten weak spot. Uh, výhoda tohoto děla, co mi přijde jako fakt velikánská výhoda, takže tento stroj je docela přesný, ale mimo tu přesnost a docela rychlého času do měření, tak hlavně se to dílo příliš nerozměřuje při pohybu, když se otáčíte věží a podvozkem. A nyní jsem to pauznul z toho důvodu, že tady na mě pojede Baťák, tady je De a tady je VKK. A já vám chci ukázat, jak dlouho vydržím tento souboj než zemřu. Tady jsem pokazil tenhle ten do toho VKK, bohužel nedá se nic dělat. A vidíme, že ten baťák s tím VKK už na mě najíždí. VKK mě cinklo, což bylo velmi příjemné. Bohužel ten bat mě začne teďka klipovat. Já se ho snažím facehagnout, teďka misnul. Bohužel VKK tady s adrenalinem, ta, ta rána jsem zahrál hrozně špatně. VKKčko mě znovu cinká, uh, protože já jsem facehagnul, to znamená, že jsem se mu nalepil na bok a on mi nesklopil na můj bok, protože moje boky, když se podíváme takhle, tak jsou mnohem níž než ty jeho a proto mi sklopil jenom na mantlet. Jinak tenhle stroj je velmi nízký, jo, to jsem zapomněl zmínit, že má docela dobrý kamo bonus. Uh, má vlastně po 113, má nejlepší kamo bonus ze všech desítkových heaven. Uh, takže... Docela sušený. Uh, Tahle ta informace pochází z Blitz Hangáru. Znovu mě single bat, znovu, znovu, mě single VKK. Já si to VKK trekuju, snažím se ho facehagnout opět, aby do mě, aby mě nemohl uh, penetrovat. Uh, a touhletou ranou, uh, myslím si, že hítem ho dodělám do vany. Já to si mi taky povedlo. Ten bat mě teďka bohužel začal klipovat, což je velmi nepříjemný. Uh, teďka mě se jenom, uh, teďka mě cinkne. No a tohle to už je bohužel konec této bitvy, uh, kdy se pro mě dojede Dead Stara. Každopádně, tato bitva byla převážně ukázka toho pancíře, že je to schopné na Facesách docela povodrážet. 3200 damage, 3200 Nacinka, no, já myslím si, že je docela slušný. A výsledky, byla to první třída, protože tenhle stroj zatím uh, nikdo moc nehraje. Uh, tady efektivita střelby, 300 nějaký spotting nebo asistovaný demič. Uh, jinak je to, je, sběratelský to, je to stroj, to znamená, že jeho prodejní cena je 15 000 goldů, což je docela zajímavý, protože T, 22 jde prodat pouze za 5 000 goldů a T95 6 za 15 000 goldů, jak pro ty, co to by to náhodou nevěděli, sběratelský tanky, to jsou ty, které jsou označeny takhle bladě modrou barvou, takhle, tak jdou prodat za goldy, takže to je jenom tak. Ze zajímavosti, kdyby vás ten tank naštval a potřeboval jste 15 Goldů, tak je tady svým způsobem jedna varianta. Tato ta bitva bude na ropných polích. Byla to docela pěkná bitva. Vidíme, že proti nám je Imor a Varo, což jsou Super hráči. A v této bitvě vám ukážu celkově flexibilnost tohoto stroje a docela pěkný damage. Uh, čtyři desítky na každé straně, tři devítky, což je rozhodně příjemný, bohužel oni mají tři TDčka. A takový ty blbý TDčka, který mají penetraci alfu, to znamená E3, která se špatně probíjí, a pak T30 a 704, což jsou prostě stroje, které vám dokážou velmi nepříjemně zatopit. Já jsem se teda rozhodl jít midem, uh, sem do těchto pozic, kde budu moci využít svůj down mm, a svoji depresi, tady jsem bohužel se na chvilku zastavil a dostanu tady nástřel od toho Petna. Uh, je to i Morák, věděl o tenhle nástřelu, zahrál to dobře. Uh, tady se mi povede pěkná rána do té E3 a opět jste viděli, že ten kruh toho dělá, když jsem se zastavil, tak nebyl úplně největší. Uh, toto dělo, jak jsem zmiňoval na tom Himmelsdorfu, tak mimo to, že je docela přesný a rychle doměřuje, tak jeho fakt velká výhoda je, že když se hýbete pod voskem a věží, tak se nerozměřuje tolik jako třeba dělo E5. To znamená, že Uh, jste schopni docela, docela, docela fungovat. Tady mě cinklo nějaký TDčko. Uh, rovnou vám řeknu, že to je 704 která sedí uh, vzadu u enemáku na bázi. No a tady uh, teďka pořešíme toho 15 s tím bedchatem. Uh, petna petnu jsem nechal, bohužel jedno HPčko. Ale nedá se nic dělat. Uh, a tady přes adrenalin si jenom dám ještě Hčko do toho bata za 430, což byl docela hodně nízky rol, vzhledem k tomu, že moje průměrná damage na hečku je 515, ale nevadí. Tady teďka budu čekat, až se píkne ta T30, což si myslím, že se za chvilku taky stane. Právě teď. No a bohužel mi tu ránu vrátil. Ten stroj není neprobitelný, ta věž, když ty úhly negujete špatně, tak jde probít, ale právě proto si myslím, že tenhle stroj bude dobrý v rukách pouze zkušenějších hráčů. Protože opravdu není e, nic jednoduchého ten pancíř a celkově ten stroj, pohyblivost, depresi a dělo využívat správně. Tady vidíte krásně přes depresi, těch 10 stupně prostě úplně nádherných, e, tak se mi povedla vykřičníková rána do té 704. -ky. A teď se musím dát pozor na tu T30. E, tady dám ránu, protože střílela tu E5, zapálila ji. No a skoro je 2-2 po 2,5 a půl minutách hry, doufám, že ta E-5 zabije tu té 30 protože já se tady musím začít věnovat EVB, který na mě najíždí. Všímám si, že moje APčka dávaly docela pěkný high roll tuhle tu bitvu, takže to je jedině plus. No a teďka teda tady bude souboj EVBčka a mě, což jsou si docela blízký tanky. EVB teda nabíjí o sekundu rychleji. Uh, vidíte, že tady jsem stal Amorek a myslím si, že tohle bylo po co jsem ten Amorek dostal za tuhle tu bitvu. A hned jak nabijeme, tak se podíváme přesně na to, jak dlouho ten stroj nabíjí. 7,8, což je irrelevantní, protože už mám málo HPček a mám teda aktivní perk zoufalství. Uh, a myslím si, že tadyhle uh, dám do toho EVBčka, bohužel ho nerolnu a umřu. A mám pocit, že kvůli tomu, že jsem umřel, tak za tuhle bitvu nebudu mít Mko. Uh, jednou mě cinkla ta 704, 5200 damage a kdybych neumřel, tak bych měl pravděpodobně M-ko. Bohužel za tento výkon byla pouze první třída. Uh, high byla spojenec uh, s, se základními zkušenostmi 1155. Uh, Docela pěkná efektivita vstřelby 14-13, takže tady nebylo úplně na co si stěžovat. A takhle nějak by se to dalo hrát. Prostě využívat tu depresi. Tak, to by byly všechny replay, které mám do zásoby. Ještě mám ten jeden z tý Castile, ale to si nechám na to separátní video a dáme si třeba ještě tak dvě nebo tři bitvy naživo komentovaný, ať uh, máte v, vodkať okoukávat, kdyby vám tento stroj náhodou uh, dropl z kola štěstí. Tak, Horský Potok, uh, to je mapa, kde budu moct velmi efektivně využít svoji depresi a to tím, že pojedu takhle sem na ten balkon a uvidíme, co tam budu moct spáchat. Tak, hůru na to. E, tady je ta pohyblivost, e, na 40 jsem se dostal docela rychle a to díky těm 20, asi 21 koním na tunu, což je mimochodem fakt krásná hodnota pro hevinu. No a tady se najdu na Haldown, e, dokonce tady ne, nesklopím na tu t 54 Uh, tady ukážu jenom, jo, těch 10 stupňů deprese je prostě hrozně příjemných, strašně vám to uh, dokáže zpříjemnit uh, celkově, nebo takhle, otevře se vám spoustu pozic, který můžete po využívat, nevím, ty hečka i v tom replay um, na tom ropném poli i teďka, tak ty hečka dávají nějak malý damage na to, že mám průměr 515, ale nevadí. Tak teď jsem si musím dál pozor na tu S75, protože by mi mohla dát snadno ráno do boku věže protože ty boky jsou velmi slabý, jak jsme se už bavili v garáži. T-54 nám najíždí na záda na našeho Petna, který si s ní doufám poradí a tady teďka zkusím takhle přes kolečko tu je stovku a zůstal jsem tady docela sám, takže to rozhodně není úplně dobře. Ale Nesklopím na tu J7, bohužel ne. Tak. Umřela jim 704, to je super a náš tým už je flankuje. To znamená, že já se tady budu muset jedna v jedna vypořádat s tou je 7 což se mi asi podaří. No, že probila základní municí, dal mi ještě, ještě, amorek, jo. takže to je to, o čem jsem mluvil, že ten stroj fakt dostává amorek, dostává amorek na vrchní plát a do přední části z boku korby. Tak tady nemám problém ten, tu 7 párat prostě APčkama, protože jsem nad ním a těch 256 mm penetrace je fakt krásných. A e, ještě, když, když se mrcasím a ten vrchní plát uhluju, tak to je schopný e, něco ocinkat, jako jste viděli teď. Tady bohužel to, byla, to byl asi ten grill, to byl asi ten grill a to není dobrý, protože já teďka si nemůžu dovolit jet úplně dozadu. Potřebuji se rychle zbavit tady ty je 7 to znamená, že tam takhle Hita uh, ze spoda nám už jede Leopard, který bude asi střívat do mě. Ale to je špatný. Uh, potřebuju teďka... Hm, to už je... to už je bad. Uh, ještě jednu ránu do někoho. <laughs> Dostanu to od ze zezadu, no. Takže tady úplně tým nepodržel. A no, ta t 30 úplně. Hm, takže že máte TD, neznamená, že musíte kempit. Jako zrovna třeba v případě té třicítky, tak tam se VG spletlo jenom ve znáčku. To je prostě heavy na s velkým dělem, a ne TD. A málo HP, ale nevadí. E, takže... Škoda, no. E, 2700 damage a mám hlídku. Já mám hlídku a mám 560 spotting damage, zajímavý. 888, docela fajná efektivita střelby. A... Máme tady novoroční akci, hurá. Tak. Jdeme do další bitvy. Alpinista, alpinista je dobrá mapa na tento stroj, protože zde je spoustu horizontů a spoustu ridgelineů, kde můžete využívat svých 10 stupňů deprese a zároveň tím pádem vystovat nepříteli pouze vaši docela silnou věž. A když se budete mrtvat si dopředu a dozadu, tak i ta kopulka nebude tak snadno trefitelná. Takže já souhlasím s naší Death že bychom měli je doprava a taky se tam hnedka rozjedu po začátku bitvy. Tak, vidíte, že, že, i do kopce to zrychluje díky tomu pěknému výkonu toho motoru. No, 8,5 sekundy reload. E, myslím si, že 8,4 to bylo s oběma žrádlama, když jsem to zkoušel. E, pak jsem si tam dal teda ale tu ochranu sadu, protože ten am, ty amoreky byly fakt nepříjemný. Tak, najedu ne, si sem někam. Nebudu se bát si na nějaký větší kopec, protože vidíte, že ta deprese je Uh, ještě mám tady nějakou rezervu té deprese, což je určitě super. A budu tady čekat na nějakého nepřítele, který bude krosovat nebo něco takového. Nebo. No, tadyhle. To je zajímavá rána do věže Pademky, o tom žádná. No, tady, tady je sedmička. Jestli se mi netrefí uh, tu kopuli, tak. Jo, takhle, naše je 8 to je za fůl. Pěkně, pěkně, pěkně. Je staré nejlepší tank. Jsem mimochodem hrozně rád, že Dead Staru příští peč nerefnu, protože ten tank je úplně rozbitý. Neříkám, že je OP, ale je rozbitý. Dead Star nemá ve hře co dělat. No. Tohle to byla chyba. Jsem dostal od toho sučka. Já doufám, budu schopen tu ránu vrátit. Jo, vidíte, že to dělo je prostě jako přesný. To dělo trefuje, rychle doměřuje uh, při pohybu. Není zase tak rozměřený. Uh, to dělo je hodně v pohodě. To dělo je dělo v kombinaci s depresí a s Armorem je jedna z, nej, z, nejlepších věcí na tomhle celém stroji. Takže to je určitě fajn. Jo, tady díky depresi můžu střílet tu pademku, kterou bych normálně střílet nemohl a musel bych si extrémně hodně povět. Teďka tady jde možná ráno do té E5. Nedám. Byla chyba tuhle ráno vůbec střílet. Jsem měl tu ránu využít třeba tady do Dead Stary nebo do té pademky tam. Tak flak, Nerád bych uh, druhou bitvu prohrál, takže tady se musím začít trošku snažit. Uh, dám do té Já jsem těla hýta, protože jsem se říkal, že s hýtem probil. Bohužel, neprobil jsem. On mi trefil, mi trefil uh, kupoly. což s jeho 310 mm není úplně problém uh, probít. Já tady nemůžu se ani sidescrapovat, protože by jsem dostal prostě jednoduše seřezáno to, jak ty do toho boku slabýho. Tady koukám, nebudu probírat ani i sedmičky už je, takže se budu muset nagoldit. No a tahle ta bitva byla špatná. Bylo nás hrozně málo na tom flanku tady celkově. A je to bohužel další prohra, protože... Prostě to nějak nevyšlo, no. A Death Starak tady ve městě. Teďka bude tu bitvu zbytečně prodlužovat. Tak počkáme, protože nám nic jiného nezbývá. On by to mohl vyhrát, on má všechny na ránu, ale trošku o tom pochybuju. mohl by mít trasejné jako Lobana. Dej mu hash. Aha. Hm, tak. Protože mi jako, jak musíte být špatný, když nejste schopni probít hash na zadek Jachtygra, ale co už. No a teďka by potřeboval tu jesemničku amoreknout, což pochybuju, že se stane. A pojď. Flak. Bohužel. Um, je mu, na, je mu ne, na, záda ta pademka, nebo ten Nachtigr, to je no, otázka času. On je schopný přežít ještě jednu ránu, pokud se mišku nezramuje. A teďka... Pademka ne. Um, SU-155. Uh, SU-1254, pademka už byla mrtvá. To sučko jsem myslel. Takže tohle nebyla úplně, úplně nejšťastnější bitva, bohužel. Jdeme do další. A asi už poslední. A ma mapa Normandie. A to je mapa, na který opravdu chcete být s tímhle strojem z podobného důvodu, jako právě na Alpenštatu. Je tu spoustu kopečků, spoustu vyvýšenin, kde jde použít deprese a uh, věž z toho samotného stroje. Tak pojedu někam. Pojedu někam k Bčku asi, něco takového. No a uvidíme, co tam budu schopen vyvést, nepříteli. Tak. Tak, do útoku. A jedem. Musím si najít nějakou pořádnou haldom pozici. Zboříme tady hořící strom. Tak. A u toho Bčka bych mohl být docela král. Já mám kepu Ačko i Dčko. Tak. A je mi ta kopule trošku zradila teda. Tadyhle jsem se dostal do crossfireu nepříjemného. E, náš tým je strašně pasivní. Proč jsou všichni tady? Proč jsou všichni tady? Oni mě teď přejedou, ten otázkou času. Hm, bohužel. Včera, když jsem ten stroj hrál v noci, tak se mi s ním nádherně dařilo, bohužel teďka to jde dost bídně teda. Hm, se nic dělat. Tak jo. Tak to by byla 95E6 uh, a nepovedení uh, naživo na komentovaný bitvy, uh, který prostě stály za Tak jo. Uh, takže já vám děkuji, že jste toto to, to video dokoukali až sem. Uh, rozhodně po sklednutí této recenze se můžete podívat ještě na ten uh, komentovaný replay z té kastýle, který bude damageově fakt nádherný. Uh, Nezbývá já asi už nic moc jiného, než vám poděkovat za sledování tohoto videa. Budu moc rád, když toto video ohnutíte lajkem. Taky kliknete na tlačítko odbírat, aby vám neunikla další videa z mé tvorby. A nebo když kliknete na malý zvoneček vedle tlačítko odebírat, aby vám přišla notifikace kdykoliv, nahodím nové video nebo zapnu stream. Například, aby vám unikla takhle recenze na úplně nové tanky. Tak jo, já jsem Ksero, mějte se moc hezky a ahoj.